Můžeme počítat, kolik tady projede aut. Můžeme počítat, kolik tady projde lidí. Ale pokud chcete spočítat, kolik vám můžeme vyplatit rentu, pojďme do kanceláře a podívejme se na kalkulaci. Tak pojďte. Takže pokud si na našem webu vyplníte kontaktní formulář, tak vám přijde prvotní kalkulace. Pokud čísla v té prvotní kalkulaci jsou pro vás příjemná a chtěli byste vědět více, tak si požádejte buď telefonicky nebo e-mailem o konkrétní kalkulaci už se všemi vlastně parametry. My jsme si pro vás připravili kalkulaci produktu na konkrétního klienta, pana Jílka a paní Jílkovou, a v kontaktních údajích vidíte údaje o klientech. V dalším bodě je velmi důležitá věta, že renta z nemovitosti je průběžně nesplácený bezúčelový úvěr, který je pouze zajištěný zástavním právem. Nemovitost se musí nacházet na území České republiky, úvěr není průběžně splácen. Když přejdeme k bodu 3, tak jsme zvolili klienta, kdy věk je velmi důležitou rozhodující složkou pro možnost výplaty, pro výši výplaty. Aktuální cena nemovitosti našeho klienta je 5 milionů, úrokovou sazbu máme 9,9% a barevně vyznačeny jsou možnosti výplaty renty. Buď jednorázově na začátku, což u našeho klienta je tato částka, nebo si může zvolit klient pravidelnou měsíční výplatu, a to u našeho klienta až na dobu 12 let. U vás to může být 18 let, 6 let, 7 let, je to opravdu podle vstupního věku klienta. Kombinovanou variantu si klient určí sám podle jeho požadavku. Buď může mít na počátku 500 000, 150 000, milion, je to opravdu na klientovi. U našeho vzorového klienta je maximální doba měsíční renty 12 let, ale klient si zvolil 10letou variantu. V posledním odstavci máme souhrn informací ohledně čísel, úrokových sazeb, celkově vyplácených peněz, hodnoty nemovitosti a podrobnou tabulku, kde vidíte úročení v jednotlivých letech. U našeho vzorového klienta i po 12 letech se nic nemění, dál žije v nemovitosti a splatná renta je až po jeho smrti. Nyní jsme prošli vzorovou kalkulaci a pokud byste chtěli vědět, jak by to v číslech vypadalo u vás, klikněte na odkaz pod videem a my vám pošleme orientační kalkulaci a pak i tuhle podrobnou. Mějte krásný čas a u příštího dílu se uvidíme na písmenu L, licence, s jedním z našich spoluzakladatelů společnosti Finemo a ať se daří!